Každý správný rocker musí mít kérku, to je jasný, a proto jsme dneska vyrazili do Turnova, do tetovacího studia k Márové a Fandové. Čau kluci. Čau. Tak kluci, řekněte nám něco o sobě, o tetování se budeme mluvit samozřejmě taky. Tak jak dlouho tetujete? Kdo začne? Fanda třeba. Takže já jsem s tím tady začínal, já tetuju už určitě přes 10 let. Začal jsem jako samouk, samozřejmě v pokojičku v domě svých rodičů dříve. A před 5 rokama jsem to naučil tadyhle kolegům, protože byla poměrně velká poptávka. Jinak samozřejmě začal jsem krátce po vojně s tetováním, kde mě to jeden člověk mě naučil základy, vlastně napájet si první jehly, dělat nějaké jednoduché věci, vytetovat ornament a tak dál. Takže to mě vlastně zprostředkoval jeden člověk v Chrudimi, který si tam založil tetovací studio. Potom vlastně, jelikož jsem se seznámil a vždycky jsem jezdil na motorce a seznámil jsem se vlastně s motorkářskýma klubama, takže tady v Turnově, přesně jsem se potom seznámil s Hells Angels v Praze a od nich jsem dostal nabídku vlastně jít do Německa, kde vlastně Anděle zakládal několik nových tetovacích studií a tam jsem pracoval přes 5 let. Takže máš už mezinárodní zkušenosti, motorkářů si potetoval spoustu. O Márovi se vlastně tím pádem řekl, že už tetuje těch 5 let, to jsme se dozvěděli, takže toho ještě ke slovu nepustíme. Ale kluci, kdo se teď třeba takhle chodí tetovat? Ono to tetování už dneska není úplně, že by měli do výjimečně nějaký tetování. Dneska potkáte na ulici spoustu lidí s tetováním. Furt převažují třeba chlapy nebo už ženský, jak to máte třeba u vás tady? Já si myslím, že to tetování jde skrz všechny věkové skupiny, a nejen věkové, ale i sociální skupiny. Takže si myslím, že je to poměrně vyrovnaný. Jo? Možná malinko chodí víc ženských teďka, jo? Ale to se váže zas na takový ty módní trendy, které přicházejí a odcházejí. Jo? Takže nějaký čas záleží na tom, co zrovna letí, kdo ze známých osobností donosí, jo? Kdo co přitáhne ze zahraničí, jo? Takže trošku to s tím taky souvisí, jinak samozřejmě ty sociální skupiny jsou různý, dá se říct, že asi všechny už dávno vlastně nepřetrvává to klišé, že vlastně potetovaný jsou nejvíc motorkáři, rockeři nebo samozřejmě vězňové. Vy to máte, kluci, rozdělený, jakože děláte si každý nějakou svoji jakoby sortu těch tetování, nebo je vám úplně jedno, co budete tetovat? Prostě je možný třeba přijít s vlastním obrázkem, tady si doma nakreslím, a vy mi ho prostě přenesete na kůže, nebo jak to, nebo čistě vlastní návrhy děláte, jak to máte vy? Poreferuji, Marku. No, tak když si přinese svůj obrázek, tak je dobrý ho vždycky nějakým způsobem upravit. Takže ta možnost je, že si doneseš vlastní motiv, který my tady nějakým způsobem zpracujeme, předěláme a uděláme z něho originál. A když po nás někdo chce náš návrh, což je taky častý, tak mu uděláme vlastně naši věc, kterou sami navrhneme, on do toho ani nějak třeba nezasahuje, nemluví a je rád, že to bude čistě od nás práce. Hele, vzpomeňte na něco třeba, co jste tetovali, tak jako největší úlet, nějaký nářez, bizarnost. Máte nějakou specialitu, kterou standardně jste netetovali, ale pro někoho jste ji dělali třeba? Máte někdo něco takového? No, já možná takovou satanistickou Madonu, kdy on chtěl postavu opravdu Madony s těma rozpřaženýma rukama, co žehná, akorát, že ta Madona místo obličeje měla lepku, no, taková smutná věc. Katolíci asi nebudou moc rádi, že potkají na plovárně. Co ty, Fando, co jsi dělal tak jako nebo jednu z nějakých takových specialit? Já už ani nevím, co mám označit jako úlet v tom tetování, jo, protože fantazie je neomezená, že jo, a s čím lidi chodí, to je skutečně strašné množství motivů splácených různým způsobem dohromady. Takže já naopak těm lidem říkám, čím větší úlet, tím lepší. Jo, my jsme ty grafici, náš úkol je to zpracovat tak, aby to bylo pěkný. Ale to, co si ty lidi vymyslí, kam to bude, na jakou partii to bude, jestli to bude na nohu, na ruku nebo na záda, to je na nich samozřejmě. Jo. Takže jak zapracuje fantazie těch lidí, toho zákazníka, tak samozřejmě tomu my se přizpůsobíme. Takže. Největší úlet, těžko říct, opravdu. Jakože lidi se nechávají tetovat na zvláštní místa často kolikrát, kam bych jim to normálně ani nedoporučil. Samozřejmě přijde obézní člověk a chce tetování někam do třísel, kde mu to stejně jakoby zmizí pod faldou, dejme tomu, jo. Nebo samozřejmě jsou lidi, kteří k tomu nemají dispozice a nechají se tetovat na místech, kde to prakticky ani nemá smysl třeba, jo. Nebo jako úlet si myslím docela je nechat se potetovat zezadu na hlavu, jo, což je docela bolestivý, docela zajímavý.
tak to mi přijde taky jako docela úlet, když ten člověk potom vlastně si tam nechá udělat třeba takhle velký barevný obrázek, který dělám 5 hodin, stojí to dost sebezapření, dost sebekontroly samozřejmě. Takže jsou i prostě speciality, kde opravdu člověk jako někdy kroutí hlavou, i když je zručný tetovač, který už něco zažil. Abych někomu tetoval genitálie, tak jsem si ještě zatím neulít. No tak uvidíme, třeba to přijde všechno časem. My se teďka podíváme na videoklip, no a za chvilku jsme zpátky v tetovacím studiu u Mária Fandy. We'll be right back.
Jsme zpátky v Rockfanu, dneska se bavíme o tetování, protože každý rocker musí mít minimálně aspoň kotvu nebo trojstěžník na ruce, to je jasný. Jsme tady v Turnově u kluku Ufandy a Máry. Kluci, my jsme se bavili o tom, jak vlastně jste tetovali, jak jste začínali, ale mě by zajímalo třeba, když někdo se rozhodne, žádný tetování ještě nemá a rozhodne se, že by nějaký chtěl, tak co byste mu poradili, na co má myslet, jak má kérku vybírat? Povídejte, jak se s tím vlastně dá začít takhle, když někdo jde poprvý na tetování? Nejdůležitější asi je vybrat motiv. Vybrat ho dobře, klidně dlouho ho vybírat, vůbec se to nepospíchat. Studovat co nejvíc materiálu. No, ten motiv je nejdůležitější, pak už vlastně všechno ostatní mu může poradit a prokonzultovat. Ten motiv. No, stalo se vám třeba někdy, jestli něco vybral tady a přišel za týden, že už se mu to nelíbí, že by to chtěl třeba předělat nebo něco takového, nebo úplně sundat, vygumovat? Nestalo. My se snažíme tam lidem poradit při tom výběru tetování, aby samozřejmě neudělali nějakou velkou chybu, jo? Když ty lidi si nejsou úplně jistý. Samozřejmě snažíme se s nima prokousat jakoby těma motivama k tomu, čemu oni mají nějaký vztah, jo? Nebo co se jim líbí, samozřejmě případně vybrat velikost toho motivu, kam to půjde. Jo? Takže s tím tetováním, když člověk potom odchází s tím hotovým tetováním, by měl být spokojený. Z naší zkušenosti potom víme, že vlastně ty lidi se s tím poměrně rychle zžijou, s tím svým tetováním. Stane se to jejich součástí a už prakticky neexistuje nebo nenapadne je to, že by to vlastně nechtěli nebo že by to tetování už. Je to prostě na furt, to se každý musí uvědomit, že jo? Jak je to třeba, když někdo má tetování z vojny, třeba nějaký takový ty nepovedený srdíčka a křivý Mickey Mouse? Vy taky děláte předělávky třeba, dá se to nějak přetetovat, přelepšit? Dělali jste něco takového už? No, předělávky děláme hodně, je to dost častá věc, předělávat starý tetování a je už to trošku omezený tím, co tam je, jo? Tam už ten motiv sice mu můžeme vybrat nějaký, ale vždycky to bude hodně stínovaný třeba, jo? Nebo už to musí být barevný, aby se to staré tetování dalo překrýt, protože většinou ty staré tetování jsou i dost tmavý. Tam je to v omezení, že ten motiv je tímhle s tím omezený. No. Takže jako nejhorším, když se něco nepovede, někdo si někde ze srandy nechá udělat smajlíka na lopatku třeba, tak dá se z toho udělat třeba i nějaká lepka obrovská nebo něco. Vždycky se s tím nechá něco dělat, s tím tetováním. Jo, buď se to tetování, když je jakž tak hezký, má třeba pěkný tvar, tak se jenom vytáhnou ty původní kontury, trošku se to oživí, anebo se to tetování kompletně přetetuje. Je potřeba třeba to tetování časem obnovovat trošku, nebo jak moc drží třeba barvy, záleží na kvalitě toho materiálu, kterým se tetuje, nebo jak to s tím je? No, já si myslím, že dobrý tetování není prakticky potřeba vůbec obnovovat, jo. Já si myslím, že za nějakých aktuální to může být za nějakých 20 třeba let, jo. Tak to musí dělat vaše střech třeba. Z vlastní zkušenosti vím, že jsem obnovoval hodně starých tetování, které byly hezký. Samozřejmě před nějakýma 15-20 lety se tetovalo malinko jinak. Ty barvy byly co do kvality malinko jiný, malinko horší. Takže jako opravdu třeba věci, které jsou 15-20 let starý a nebyly špatně udělané, nebyly špatně provedené, ale prostě potřeba je oživit, jo. Já zatím 20 let netetuju, takže jsem sám zvědavý, jak budou ty moje tetování vypadat po 20 letech. Samozřejmě taky ty lidi chátrají každý individuálně, takže... To uvidíme, my pak přejedeme v roce 2032 se zeptat, jak to vypadá s vašima kérkama. V těch domových důchodců uděláme rozhovory s těma vašima klientama. Kluci, teďka před náma jsou prázdniny, to znamená koupačky, léto. A když někdo teď bude chtít třeba do plavek něco pěkného, holky asi teda třeba budou chodit, nebo i kluci do toho dílka, aby něco měli, tak já vím, že třeba to horko nebo sluníčko na čerstvý tetování asi není dobře, tak jak se o tu kérku, o to tetování má člověk starat, aby mu to nedělalo nějakou komplikaci třeba zdravotní, nebo aby mu to vydrželo dobře, kvalitně, tak jak to má být? To tetování je de facto jakoby zranění, jo? Ty buňky jsou narušený, podobně rozbitý, jako kdyby to byla mírná popálenina, to znamená, že se to musí chránit před sluncem, musí se to chránit alespoň 3-4 neděle, no, před tím sluníčkem. Vysloveně to neodpalovat. Už samozřejmě tu první sezónu by člověk měl používat ochranný krém proti sluníčku s vysokým UV filtrem. Dobře, ono chvilku trvá, sice je to zahojený, po 14 dnech, třech nedělích je to úplně hladký,
ta kůže ale chvilku ještě trvá, než se to tetování, jakoby než vroste do té kůže, než ta barva tam do té kůže vroste, takže tu první sezonu by měl být člověk opatrnější, používat ochranný krém s vysokým UV filtrem a tak dále. Takže na pláž do Chorvatska, když někdo chce, tak až tak jako na příští rok, aby to vytahoval. Takže letos udělat a příští rok ukazovat v plavkách. Počítám, že vy asi každému dáte instrukce, když má někdo od vás tetování, tak dostane instrukce, jak se o to má starat. Takže to asi nebudeme ani moc úplně do detailu rozebírat, čím se to maže a jak často. No, my se teď podíváme na to, jak kluci tetujou, protože jsme se domluvili, že nějaký obrázek tady spolu sfouknem. No a než se tak stane, tak se podíváme na další klip. We'll be right back.
Tak návrh je připraven a jde se na to. Nejdřív ovšem umýt a oholit. Teď už jenom motiv namontovat na pazouru a jde se na jehly. Vůbec to nebolí. Jestli mám vadí včelí kousnutí nebo bodnutí, tak na tetování vůbec nechoďte. Tak obrysy máme komplet. Teď už jenom správně udržovat bolestivé místo a za týden další muka při vybarvování. Tak dneska jste se v Rockfonu dozvěděli něco málo o tetování, co máte dělat, když se dáte tetovat, jak se o to máte starat, viděli jste taky dva kluky z Turnova, který tetování vyrábějí. No a než si pustíme poslední klip, tak já vás ještě pozvu na akci tady v Liberci, která se koná 22. a 23. 6. a jmenuje se to Street Party, myslím, že je to čtvrtý ročník. Koná se to na výstavišti v Liberci v těch krytých prostorách, je to samozřejmě rock and dance, tady to jasně vidíte. Čekají na vás revivaly Rammstein, Kiss, AC/DC, to bude ten pátek rockovej, no a pak v sobotu to už je spíš pro ty tanzmajstry a dusárny, což sice není moc rockový, ale ten pátek určitě nevynechte. Tak my se jdeme podívat na ten dnešní poslední klip. Jak šejk, jednou